Ahoj, já jsem Petra Baštanová a dneska tu sedím velmi příhodně u branky s jednou z nejlepších florbalových brankářek světa, Janou Christianovou. Ahoj Jani. Ahoj Péťo. Jsme tady na Chodově, protože Jana hraje za Florbal Chodov. A jelikož jsme sportovkyně, tak já bych na začátek našeho rozhovoru začala takovou malou rozcvičkou, ale jenom slovní, budeme u ní sedět. Je to dobře, v pohodě? To je mnohem lepší než ta běhací. Super, takže začneme. Víš, kolik dírek má florbalový míček? 26. Je to tak, je to přesně tak. Jaké rozměry má florbalová branka? No, to je ostuda, to já nevím. Řekla bych tak 1,30 m na 1,60 m. 160 je správně, ten druhý rozměr je 115, takže super. Je vidět, tak že se pohybuješ ve svém prostoru, dobře. Kolikrát se stala nejlepší českou brankářkou? Tuším, že 8krát. To víš správně, to bych se teda divila, kdybys to nevěděla. Jako jediná brankářka v historii si byla navíc zvolena nejlepší českou florbalistkou v roce 2012, je to tak? Je to tak. Super. A teď ještě dvě otázky na Decathlon. Jestli pak tušíš, z jaké země Decathlon pochází? Z Francie. Super. A věděla bys, kolik máme v České republice poboček? Když jsem v Decathlonu začínala, tak jich bylo pár, ale teď se to za poslední dobu hodně rozrostlo a řekla bych třeba 10-12. Je jich už 25. Takže to je překvapko, to je to super. Tak to je to super. Byly asi 4, když jsem v Decathlonu pracovala. Tak je vidět, že jsme se opravdu posunuli. Progres, super. Určitě. Jak jsi vlastně vůbec dostala k florbalu? Já jsem florbal začínala přibližně ve 13-14 letech a bylo to víceméně náhodou, kdy jsem skončila s volejbalem a přišla jsem s brkem domů s tím, že už nevím, jaký sport mám hrát a vždycky mě bavilo být trošku odlišná. Bavilo mě vždycky hrát fotbal s klukama nebo ty kolektivní sporty, takže jsem k tomu chtěla směřovat i dál. A moje máma mi říkala, že by bylo dobré, kdybych zkusila florbal, ale v té době florbal nikdo neznal, takže jsem jí říkala, mami, ty se zbláznila, co to je, prostě to hrát nechci, ale tak zkusila jsem jeden trénink a hrozně mě to chytlo. Vlastně jsem se dostala do brány, záhy a už jsem to nepustila. Takže velmi od začátku už tě to táhlo k bráně, nebo jak se tě tam někdo postavil? My jsme měli takovou nespolehlivou golmanku, která prostě nepřišla na trénink z ničeho nic, takže jsme se v té bráně střídali. Vždycky se někdo počil věci, chtěl to zkusit a takhle jsem se k tomu vlastně dostala. Jednou jsem si to zkusila a od té doby už jsem tam nikoho nepustila. Nelitovala jste teda, že? Nakonec to byla celá dobrá kariéra, takže ani ne. Super. Zmínila si kariéru, my víme, že si hrála i v zahraničí, například ve Švýcarsku nebo ve Finsku, což je jedna z florbalových velmocí. Jaký je rozdíl mezi angažmá v zahraničí a v Česku? Je to přibližně 10 let, kdy jsem odešla do zahraničí a tenkrát ten florbal v České republice ještě nebyl v takovém rozmachu, v jakém je dnes, takže já jsem tam šla, řeknu, za lepšíma podmínkama, za lepší úrovní florbalu. Ale v dnešní době bych řekla, že už je to poměrně srovnatelný, ta česká liga třeba s tou švýcarskou. Takže jsi ráda zpět v Čechách? Určitě. Ještě se zeptám, jestli třeba vnímáš v Česku rozdíly mezi návštěvností, co se týče mužského a ženského florbalu. Jsou tam nějaké rozdíly? Určitě, upřímně řečeno, tam ty rozdíly jsou, ale my se snažíme pracovat na tom, aby se ty rozdíly zmenšovaly, protože samozřejmě snažíme se dostat co nejvíc diváků a fanoušků do haly, protože si myslím, že máme co nabídnout i v té ženské kategorii a doufám, že se to bude zlepšovat v příštích letech. A možná se ještě na chvilku vrátím do toho zahraničí. Jak jsi to vnímala tam? Byl tam taky rozdíl? Já jsem hrála v obou případech v menších městech, což je pro florbal trošku výhoda, protože ta komunita je tam taková uzavřenější a chodí tam v podstatě celá vesnice se podívat. Dostat v Praze lidi na florbal je něco složitější, protože tady mají mnohem víc toho kulturního a sportovního vyžití. Ale i tak se to zlepšuje a věřím, že se to bude zlepšovat dál. To věřím taky. České florbalistky jsou na evropské scéně velmi úspěšné, ale drží se nás takové bramborové prokletí. Čím myslíš, že to je? Já jsem se bála, že tahle otázka přijde, ale asi tady nemůže chybět. Nedokážu to úplně přesně říct. Myslím si, že nám vždycky v tom posledním kroku chybí trochu štěstí a asi trochu té zkušenosti. Nemyslím si, že bychom byli florbalově horší než ty týmy, které nás vždycky v tom klíčovém momentu porazí, ale ještě asi nejsme tak úplně vyspělí, možná mentálně, možná v hlavě nám ještě úplně nesepne to, že bychom mohli být lepší a mít medaily, takže to je ten malinký krůček, který ještě musíme dotáhnout. Tak věřím, že i tohle se snadno dotáhne. To taky doufám. A ještě mě zajímá jedna věc, a to sice, jestli se v Česku dá florbalem uživit. Bohužel nedá. Zatím je to amatérský sport. V mužských kategoriích je to situace už trošku lepší, kde jsou i třeba poloprofesionálové, ale v té ženské kategorii i tím, jak jsme naznačili, že tady nechodí tolik diváků, tak i sponzoři samozřejmě tíhnou spíš k té mužské kategorii, ale věřím tomu, nebo myslím si, že v budoucnu to bude minimálně poloprofesionální, protože už vlastně ty podmínky, které máme, jsou na profesionální úrovni, ale bohužel zatím bez toho finančního ohodnocení. Tak budeme věřit, že i v tomto ohledu se to zlepší. Tak budu doufat, ale nejsem si jistá, jestli toho ještě moje kariéra dožije. Určitě jo. Víme o tobě ale taky, že kromě florbalu jsi pracovala v Decathlonu, jako brigádnice teda jenom. A jaká to pro tebe byla brigáda nebo zkušenost? Byla to pro mě hrozně zajímavá zkušenost. Bylo to vlastně po tom, co jsem se vrátila ze zahraničí. A Decathlon mě velice vřele přijal a já jsem za to strašně ráda. Pracovala jsem v Decathlonu přibližně rok a půl, možná o něco víc. A vzpomínám na to hrozně hezky, jako na partu skvělých lidí, kteří se tam sešli. My jsme vlastně Decathlon otevírali na Černém mostě, stavili jsme tam vlastně regály úplně od nuly. Takže já na to vzpomínám hrozně ráda a ten obchod mám pořád hodně ráda a ráda do něj chodím. Takže i když hraješ tady na Chodově, tak radši jedeš nakupovat na Čerňák? To ne, přece jenom tím, že teďka chodovská pobočka otevřená, tak když jdu někam, tak jdu právě do Decathlonu, protože mají fakt strašně moc zajímavých věcí a myslím si, že dělají ty věci a to vybavení a vlastně celkově ten přístup trošku jinak než ostatní a mně se to hrozně líbí. Tak to jsme moc rádi a tím si vlastně i odpověděla na mou další otázku. Ale ještě se přece jenom zeptám, myslíš, že práce v Decathlonu se dá skloubit i s vrcholovým sportem? Myslím si, že rozhodně a je to právě ten důvod, proč jsem do Decathlonu chtěla jít, protože za prvý má to ke sportu celkově hodně blízko a za druhý mi vlastně kdykoliv vyšli vstříc, co se týče nějakého uvolnění na soustředění na reprezentace a podobně. Takže si myslím, že je to jeden z těch důvodů, proč vlastně i sportovci vyhledávají tyhle brigády, protože to je pro ně nejpříjemnější. Super, a my jsme zase rádi, že máme mezi našimi sportovními poradci opravdové sportovce. Ano, přesně tak. Tvoje kariéra je velmi úspěšná, ale určitě máš ještě nějaký cíl, který by si chtěla splnit. No, my už jsme to trošku nakousli vlastně v minulé části rozhovoru o tom, že bych chtěla ještě medaili z mistrovství světa, protože já sice jednu mám, ale už je 10 let stará, taková zaprášená a myslím, že by si zasloužila nějakou sestřičku, tak snad za rok. To je moc hezký cíl, budu určitě držet palce. Děkuji. Kdybys měla florbal doporučit dětem, protože teďka za chvilku se i vrací děti do školy, do kroužku. Myslíš si, že to je ideální sport pro děti, nebo jaké jsou podle tebe výhody třeba? Myslím si, že florbal je strašně krásný sport pro děti. Je to z toho důvodu, že Česká republika celkově hodně tíhne třeba k hokeji a ne každý si může dovolit hrát hokej, drahý vybavení, zima, že jo, na stadionu. Zatímco florbal je v tomhletom, řeknu, jakoby přívětivější, kdy vám stačí prostě florbalka, koupit si pár věcí v Decathlonu a můžete jít hrát, třeba za Florbal Chodov. Máme nábory, takže není problém kdykoliv přijít a vyzkoušet si to. Je to krásný, rychlý, dynamický sport. Super, kdybych měla děti, tak je okamžitě dávám na florbal. Úplně jsi mě přesvědčila. A na závěr se ještě zeptám, nebo ráda bych ti tady dala prostor pozvat diváky na nějaký zápas třeba. My hrajeme začátkem září, vlastně hnedka derby s naším největším soupeřem. Je to velká řežba a je to velký lákadlo pro diváky, takže bych ráda diváky pozvala, aby se přišli podívat naživo, viděli florbal naživo, viděli ženský florbal naživo, protože to určitě stojí za to. Super, a kdy to bude? 14.9. 14.9, dobře. Já určitě přijdu. Super, budeš mít lístek zadarmo ode mě. Skvělý. Tak jo, tak já moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji. A budu držet palce ve všech ohledech, ať už se to týká mistrovství nebo obecně ženského florbalu. Díky moc. Ahoj. Ahoj.